No hlavně, kde je tady před tebou, ne? Nalevo je smrk a napravo je dub, nebo co to tam je? To je jungle. No tak vem jungle, to nevadí. Musíme to dneska dostavit. Nechci dělat nějakou už... Nechci dělat špitatou střechu, nechci dělat. Ty krása, to bude zase záznam, hej. Tak jo. No a jak se ti to zatím líbí? Já jsem... No jo, no. To nevadí, tak pojď tudy. A teďka se chci zeptat, vidíš ty psi malý nebo velký? Velký. Máš obráceně jako já jsem to měl, když jsem je vůbec neviděl, že sedí, co? A já vidím, že sedí. No sedí ten pes, ale nevím, kdo mi pustil ovce, teda ovce, krávy. No nic, hele, kvapí čas a já to potřebuji nějak jako tady zesynchronizovat a dostavit. Tyve, já se tam nemůžu dostat, jo už. Dobrý, já jdu stavět okna. Já ti dám tyhle ty bloky, koukej, já ti to vysvětlím. Tady ta chodba bude částečně, pojď sem grseš, tady. Z tohohle, jo, z tohohle. Pak se bude stáčet tady s tímhletím, počkej, abys to viděl. Takhle, dřevo jsem nevzal. Tak prostě sprken, jo. Jo, já hodím. No to mi neházej, to si nech u sebe. Já se budu věnovat teďka v oknu a když tak tě požádám. A pak tady uprostřed bych chtěl udělat tohle, s tímhle. Jo? Jo. Takže já ti to takhle celý hodím a ty se věnuj tady tomu, jo? A takhle takovej rám. No, to bude v podstatě jakoby, ne přímo střecha, ale je to bez střechy, je to ovčárna, víš co? Někde našli starý kameň a je to stará stavba, takže nazdar. Takže rozpadlý. Jo, je to takový trošku rozpadlý, no. Takzvaně... Úplně na prd. Pomocný žebříček. Ale... Tak si pomož. Já mám schody už. OK. Já to komentovat nebudu, kvůli tobě se položil špatně sklo, takže jako dobrý. Počkej, mám srtač. Nemám. Tak se na to vyprdni, dneska server končí, no. A už jsem to zadělal. Tam... Jo, ale já mám srtač. No. Jo, ty máš silk touch, tyhle! Tohle je silk touch, jo? Jsi mi vyničil polovinu budovy, ty kráso! Ještě, že to nahrávám normálně, počkej, s toho udělám timelapse, tyhle, ale normálně tohle, co jsem nestihnul, tak z toho bude normálně toho shortka. No a jak to teďka chceš opravit? Pamatuješ si to, no? Ach jo. Pamatuju. Jo? Tak mi dej to sklo, ty jo. A už zase lítám bez elity. Dám, mám pět. Jo, stává je vždycky nějaká vžundace. Hlavně když přijdeš ty, hele. To se nedá prostě vyjádřit, ne. To nejde. No, koukej, vidíš? Máš to špatně postavený, dělej, vem ten silk touch a oprav to, dělej. Já nemůžu. Jo, nemůžeš. Já bych. Hej, nech tam to zvracit si okýnko, takhle to prázdný, víš co, když se někdo přehne a ať blé. Ta vlna ho nakopne, co? Takhle. Jo, něco takovýho, no. Počkej. Dobrý. Hele, tak pracuji na tom, jak jsem ti znázornil, jo. Můžeš to dělat i tady.
A můžeš to dělat tady i pár teček ze spoda. A co tady, ten schod? To tam ne. Dneska už to neděláme, hlavně ať to má, a hlavně ať to má jakoby neprší dovnitř, víš co? Namoknou ty pleny a nazdar. Nebude pršet. Co to děláš, když to má být tady dole? Tady normálně takhle, takovýhle pruh, až sem. No. Já bych řekl, že když kopnu, tak to zničí. Tak dělej, tak kopni, dělej. Tak kde seš, dělej, kopni, no počkej, já jsem... Zkouším. Jo, funguje to. Co funguje? On zdrhne. Tak to není ničí věc. Ne, ničí to vždycky jenom blok, anebo více bloků. Našek právě. Ach jo. Dobrý den. Hele, pojď sem, nemáš ještě u sebe dřevo? Jaký? No, tady to voloupaný, ten sprk. Nemám voloupaný, mám toto. No, tak dostavěj ten strop. Strop. Dík, okej. Okay. Jo, a ještě, no dobrý, to já si poradím. Hlavně tady normálně dej ty briky slaby, víš co, až sem. Tady, jak jsem ti to naznačil. A dobrý. Ať mi zase něco nepoděláš. Neboj, já? Neboj se, já bych nikdy nic neudělal. A chybí tady ještě blok, no. Ale víš co, já jsem si dal chleba se sádlem. A proč ho házíš do koše? Já sádlo nerad, no. Tak, paráda. Mhm. Musel být šmakulát. Takhle? Ježíš dole, ty si ze mě fakt děláš srandu, ty seš můj... A už jsi na tom to nejlepší? Ne. Já si srandu nedělám, já nevím, jak to chceš. Tady, normálně, dolů. Tady. Takhle? Ne, vejš, můj jeden dělej. Jo, tak. No a teďka až tamhle dozadu, sem. Ty jsi anděl, který mě normálně rozesměje. No, to je prostě. No, takovou tříčlenou uličku, rodičku, nebo bych to řekl. To mi chybělo, ty streamy, to mi chybělo. Jo, ale... Je to trošku složitější v životě u mě, víš? Tak. Jo, učil se slíp, když masér streamoval, co? Mě to vyhodilo. Stavěl jsi moc rychle. Přesně. Počkej, to už je moc tam, jak stojíš. Ty dva bloky pryč? A to bejt jenom na tři. Takhle. Jo. No. To zase vykopne. A ještě ten jeden, super. A teďka... Počkej. pojď dolů. Pojď prosím tě dolů. Koukej. Já z toho vybleju normálně pár skel, tě. Tabulek. Hele. Ještě tabulek. Koukej, je tenhle ten jeden blok, ten slab, odkopej. Co si děláš prdel, ty vole? Ach bože. No a teďka jeď ke mně s tímhle dřevem. Dobře. On mi tady bourá salaš. No a pojeď až sem na roh, ty vole. Já nemám dřevo. Jak nemáš? Vždyť jsem... Tak si ho vyrob. No. Dobrý. A teďka tady do rohu. Tady jsem to...
placey, dělej. Jo? A celý až na roh. Tak jo, já si jdu skočit oknem, protože já už na to nemám, ty vole. Pojď taky, ta. Takže salaž hotová. Pojď se rozloučit, honem, dělej, pojď ke mně, honem. Dělej. Kam furt běž? No. Tak jo, páni a dámy, my se s váma loučíme z 21, protože to přišlo. A čau. Ahoj. I na streamu. Páni a dámy, my se s váma z tohohle serveru loučíme, takže vás tady provedem. Zažili jsme tady dobré okamžiky, se mnou je tady jenom Domhouse, že? Ano, dobrý den. Jsem tady. A uvidíte... Řekni to, promiň, já jsem ti skočil do řeči. Po dlouhé době na scéně, jsem tady, konečně. Konečně je Domhouse na scéně, takže my vás tady tak nějak provedem, co jsme tady všechno udělali, neudělali, co jsme dokončili, nedokončili, že? A hlavně uvidíte i replay, který budu stříhat já, a Dom, když si nebude vytahovat z párku něco, abyste to pochopili pro mladší, kam, no, on si to šel dělat normálně někam jinam, tak jo, tak je to na mě, aspoň zatím, Tak vás tady provedem a uvidíte replay ve zkrácené verzi. Teďka už je jedno, co jsme postavili nebo nepostavili, že? To je teď, já tě vidím. A já to pak sestříhám a pošlu to domovi, až mi dá e-mail, že jo, Dome? Jo. Tak jo, jdeme na to. Tak, budeme chodit, teda aspoň já budu chodit. Takže, já jsem tady začal s tímhletím, tady byl neutulnej kopeček a neměl jsem vůbec nic. Hele, nezdržuj to, je to prohlídka a historický fakt, pojď sem. Tak. No, a tohle bylo moje první jídlo. Po nějaké době přišel Dom, ale nepřišel první. Co to máš? Já to nechci. Hrušku? No, počkej, já mám hrušku v ruce. Tak čemu je mi hruška, tyjo? Ale nechci, aby to bylo moc dlouhý, takže... Vítám bez elektry. Jo. OK. V mém zaznamu to uvidí. Dobrá. Hej, můžeš si k tomu přidat. Není nic naplánovaného. Ty mě budeš ničit hlavy? No fajn. Dobrá. Ne. Tak a po nějaký době se tady stalo to, co se stalo. Přišli noví diváci, noví lidi, tyhle ty bedny jsou famózní, který tady prostě jsou. Tak pojdeme. A hlavně já mám schody. Tak, pojď ukázat, když jsi sem přišel, dělej šup, onem. Počkej. Teď mám schody. Mám tě odstřelit brokovnicou. Tak, tady dřív nebylo vůbec nic, byly tady díry, ještě bych řekl, a dom pak přišel, samozřejmě, no. Neboli, bylo tu úplný Bylo tady úplný bláto. Já jsem přemýšlel dneska, jak to mám napsat, tak. Nele, melon. Hej.
Hej, Dom po čase udělal prostě farmy, aspoň Melounovi. pak přišel update, tamhle máme pomeranče, no, teda citrony. No a jdeme k tobě, ať to nezdržujem. Tady mělo být obchodní středisko, že jo? Kde jsi zase? Jo. No. Tak si prdní aspoň. Dělej, pojď, jdeme k tobě. Tak, tady nebylo vůbec nic, jo. Tyhle ty stromy. A dneska jsme stavěli, nebo já jsem stavěl na streamu tohleto, což uvidíte. Akorát jsem to nestihnul. Dom navrhnul, že si pokecáme. A trošku mi s tím pomohl. Samozřejmě uvidíte, co se tady všechno stalo. Pojď, Dome. Čup. Počkej, přišel jsem mu na stream a udělal jsem mu přeparovku. Ne, udělal jsi mi tady pěkný bordel, který bude ve šortkách, ale to už je nejspíš vydaný. Nech čokla čoklem a pojď říct, co si tady udělal. Honem, pojď, nemáme čas, kvapí. Honem, no šup, tady dřív žádný schody nebyly, no, tak si já jsem je v nějakém streamu dostavil, že... Tady jsem... Nějaký strejda, jmenuje se Masa. Masáže, ok. Já jsem tady udělal, ten enorm vypadá pěkně přesně. Já jsem tady udělal menší sap, který funguje, můžete... Počkej, já jsem ti rozuměl sap. Jo, pokud chcete, tak samozřejmě můžete dát sap, ale je to jenom na vás. Nebo aspoň nějaký komentář. Tak, Dom si tady pohrál s tímhletím vším. Bohužel jsem stáhnul grafiku, tak to vypadá takhle trošku otřesně. Postavil tady takový krásný strom. A jestli si Dome pamatuju, tak pamatuješ, když jsme tady začínali a ty jsi sem přišel, že tady vůbec nic nebylo, jenom že já jsem tady chtěl a opravil jsem tamhletu bránu. Tamtu. Kde seš? Kde seš? No tady, u tebe. A jo, tady seš, ahoj. Tamhle tu bránu, že jsem opravil a ty jsi to tady prostě rozšířil? Ano, správně, jestli jsem mu nerozuměl, neměl co dělat. No a pak tady udělal takovou haluznu, která tady už není z hlíny. Jo, jsem rád. A dobře, musím trošku pomlčet, ale tohleto do prdelky na fialky dá se to zoomnout, jo. Tak tohle z tohohle zbylo, to byl takový nějaký oblouk, nebo či co, a prej, že tam bude nějaká farma, pamatuješ? Tam farma nebude, neměla být. Já jsem úplně zabudol můj netrajtový beacon, který je furt ve výstavbě. To už se nestane. Já vím. Tak jo. Tak páni a dámy, my se s váma rozloučíme. A jestli a Dom... A ještě půjdem nahoru. Ne, nepůjdem nahoru, to by trvalo moc dlouho. Dobře, máme ještě minutu, jo? Kde seš? Bude to tady. OK. Jej, on nespal. Hadaj až. Nespal. Nahoru pojď. Op. Tyva, co je? Já jedu stále ve tmě výtahem. Tak. Tak, v rychlosti, tady jsem před tebou. V rychlosti pojď ukázat. Honem. Tady. Já tě vidím furt doma. Tak seš glitchnutý, nebo já. To je jedno. Hele, běž po té cestě, tady koukej. Tady po tom jednom bloku. Nebo kam jdeš? Jsem tady. Jo. Jsem moc rychlej. Okej.
Tak jo, páni a dámy, my se s váma loučíme. Samozřejmě těšte se na novou sérii a jiné věci, pokud to bude možný, nemůžu slíbit. A já musím odstoupit od ty vody. Jo, a jinak za mnou je Doom House Bunker. Jo, chle, ne, ne. To je jakýsi... Hej, to vypadá hustě. Jako fakt hustě. Takže páni a dámy, jak můžete vidět, ovčárna není dostavená z toho důvodu, že server musel být vypnut a aktualizuje se na 1.20. Ale i diváků, my těm svým a tohle je prostě naše historie. Pa, pa.